Stand by. Zapomněl na to, že beretu nesmíš zásobník náladu a tak moc, víš? No. To je plné, Vančo. Jo? Aspoň doufejme. Ready? Stand by! Stand by! Stand by! Are you ready? Stand by! If you are finished, stand by! I was so hurt. Go!
Můžeš si jen zajít, když to budeš chtít. No, v pohodě. Nebo jsem poslední? Shooter, are you ready? Stand by! Já jsem tady už nechala.